Takže čau lidi, já vás do nového videa a dneska tady je video proto, abych tady vysvětlil, proč jsem tak dlouho nenatáčel, kvůli čemu jsem tak dlouho nenatáčel a prostě proč jsem tak dlouho nenatáčel. Jednoduše. Bylo to tak, strašně moc se vám za to omlouvám, jo. Já jsem to nějak prostě neovlivnil, že prostě, jak to říct, prostě můj notebook navštívil prostě jeden takový domov, kde opravujou smutné a postižené notebooky. Jo, bylo to smutný, ale přežil jsem to, poněvadž tento notebook už to fakt potřeboval, poněvadž se vypínal. To už asi pár lidí ví, no možná hovno to ví. Nikdo to prostě neví, ví to můj brácha, moje máma, můj táta, můj strejda, moje babička, možná. Ale prostě strašně moc vám za to omlouvám, fakt se snažím vydávat ty videjka a když tak se nebojte, jo, vy 3 lidi, kteří mě sledujou. Prostě se vy 3 lidi nebojte, jo. Já furt budu natáčet, i jak budu v hrobu, tak prostě natočím vlog o tím, jak umírám, jo, třeba, ale jak prostě se nebojte, jo, a můžeme tady furt být na tom YouTubeovém kanále, můžeme furt tady blbnout do mrtí a prostě dělat show business. Tak se mějte a nezlobte se. Čau.